OK, nemáme tu ovládání na drony, takže smůla. Prosím, kup dálkové senzory za těch 30, to vyplatí. Přidám další informace o okolních majácích. To kopíme, protože to se mi teďka bude hodit určitě. Přemýšlím nad kopilkou do boje. Posádku ne? Máš lidí dost? Třeba ti někdo přijde v průběhu hry? Je to možný, no. Tak někoho zase, koho bychom nepotřebovali, bychom vyhodili z lodi, že jo? Prodali do otroctví. Další sektor. 240 na štíty a 14 na opravu. Ale když nebudu mít štíty, tak nebude co opravovat, no. No já vím, no. OK. Tady. Tak, cool. Jako, obchod pravděpodobně bude někde tady zase. A nebo tady, jo. Jak to tak znám. Jakmile přiletíš k nouzovému signálu proti té lodi, vypáleno několik výstřelů. Past! It's just rap! Mají rakety, fuj. A mají teleporter, fuj. OK. Můžu jim to otevřít, aby tam chcípli? Leda bych otevřel úplně všechno. A oni by teoreticky měli začít bušit buď do těla z těch, anebo do těchto dveří. Takže já se přesunu s tebou sem, tebe přesunu sem a oni začnou bušit, oni to nezničejí, protože to začne ubližovat. Tak, já bych rovnou šel do těch zbraní teďka, protože mají raketu, to se mi nelíbí. A rovnou ta raketa jde, jasně. A rovnou mi to odpálilo tohle, to je hnus. Zveře probourali, takže teď bude boj na blízko. Jo, raketa, automaticky. A už jdou pryč. OK, zavřít dveře, děkuju. Odpálíme tu jednu raketu, ona už je skoro nabitá. Ta půjde na štíty. Uvidíme, co to udělá. Tak. Cíplí. Jo, ty zbraně budeme udržovat cíplí. Dobrá, vyhráli jste. Tady nějaké vybavení z našich skladů, nechte nás na pokoji. A jako zase proč ne? Oni mají raketu, což by mi mohlo ublížit, kdyby náhodou začala střílet. Na druhou stranu je to docela slabota. Nebereme zajatce. Uvidíme, zkusíme. Jestli se zase opět potvrdí to, že... A víc šrotu. OK, jedu. Hele, obchod. Yes. Yes, yes, yes. Ovládání dronů. No nekecej. Opravit. Když koupíme ovládání dronů za 85, tak jsem v háji, protože nekoupím energii už. Mám to koupit? S tím, že někdy koupíme energii? Asi jo, asi to koupíme. Jako já to můžu použít technicky už teďka. Utratit 30 a vzít jednu energii od někud. Z ošetřovny, z motorů a tak dále. A, rakety. OK, takže teď to přijde na řadu a má... Má dron. Dva drony? Fuj. Hej, jak to, že by prošel na dron? What? Ohohoho. Ty si dělaj ze mě srandu. OK, zničte ty zbraňový systémy. Jaké mám secret technologie? To ti nemůžu říct, to by pak nebyl secret. Da. Čau, Dímone, vítej. Šmidi mají nějak moc dronů. Hele, mlhoviny jsem si užil, pojďme do kontroly, tady pod kontrolou Engu sektor, pač máme nějaký hochy jejich na palubě, tak bych schom z toho mohli něco vytřískat možná. Dva obchody, Co já potřebuji v obchodu opravit? Co to maskování? Opravárenské rameno. Maskování fajn, ale já na to nemám šrot, takže to je... Ale to opravárenské rameno. Co? Opraví tvůj trup pokaždé, když obdržíš šrot, ale snižuje získané množství šrotu o 15%. S tím jsme měli velmi dobré zkušenosti. Já to vezmu. To je tady? Bombardér mantisů. To je bimba prsek, laserpal a tohle to je ten, taky teleportuje ty bomby, ne? To bychom mohli zautočit. Všichni mají teleporty, to je pěkný hnus.
na ošetřovnu, tvojdem tam, těch zbraní mají docela dost. Se mi nelíbí ta kombinace těch laserpalů, těmi projedou štítama. No jasně, že na podporu života mi to hodí ta svině ucha, běž. O, počkej, tohle mi zase hoří, ale ne, japato. Ježišmarja, Pepiku, utíkej! Aha, skabone. Tak. To asi. Hezký. Když vidí blízká loď Engu, jak skáčeš po zuby ozbrojený do sektoru, okamžitě vysílají svou kapitulaci. Cíl subjektu. Bohatství. Motivace Engu. Přežít. Přežití. Přenos zboží přijatelný. Vysvětlit jim, že jsem přátelský. Engové vypadají, že se jim ulevilo a jsou natěšení vyrazit. Bez rozloučení mizí. Ach. Sraby. Vylepšení motorů nezbytné pro cestu domů. Prodej vybavení nezbytný pro vylepšení motorů. To je ten třetí obchod? Vy chcete říct, že všechny tři obchody mají maskování? Hele, budeme předstírat, že to je T-Elk. Že to je T-Elk. Ano. Souhlasí všichni? Že se jmenuje T-Elk? Se mi jako nepozdává ta situace, že tady byly tři obchody. To bude dobrý. Raketomet Pegasus. Jako fakt? Teď bych si mohl dovolit maskování. Ty vole, to hro. Ta hra si ze mě dělá srandu. Na poslední sektor se hodí maskování docela dost. Já vím, no. Pegasus místo Artemis. Pegasus vyžaduje 3 energie, myslím, že. Kdybych to chtěl zprovoznit jako ještě k laserům, tak to nesprovozním, protože na to nemám energii do systému. A kdybych to chtěl zprovoznit místo jednoho laseru, tak potřebuju 90 plus 2, 2 plus jednu energii. To bych jako teoreticky mohl. Já věřím našim laserům. Pošlu na raketomety. A nebo místo toho laseru 1? Kolik je to peněz? 90, 125. A jo, ale proč ne, je to sranda. Takže můžu udělat tohle. A jo, to necháme asi aktivní do začátku. Dobrý, dveře jsou takhle, máme 25 čerotů. Nazdar bazar, kašlu na vás. Jdu domů. Achievement, nikdo v červeném triku. Je to mi jako asi nikdo nezemřel, že jo? Jo, bez ztráty toho. Jej. Dorazíš ke stanici blízko základny Federace, tvé přístupové kódy tě dostanou za první bezpečnostní kontroly a důstojník tě odvede rovnou do řídící místnosti válečných operací Federace. První promluví admirál Tali se slovy. Co to má znamenat? Kdo jsi? Vy mají tolik lidí, tak proč, k čemu potřebují mě? Jako? Tvé vysvětlení se u důstojníku setká s cynickým mumláním a nevírou. Generál Turzil z brigády Engu promluví. Výzvědné informace naznačují možnost čelit technologii rebelů. Riskovat vše nebo zachránit, nebo nezachránit nikoho. Vysvětlit slabinu nepřátelské flotily, vlajkovou loď rebelů. Tali odpovídá, domluveno. Rebelové tady budou během chvilky, uděláme vše, co budeme moci ke zdržení jejich válečných lodí, ale ty musíš dokázat zničit jejich vlajkovou loď. Tvé současné stanoviště ti může zajistit nějaké opravy a palivo a další opravářské stanice také mohou pomoct. Hodně štěstí. No hlavně se nesmí dostat k základně, že jo? Aby tam tři kola. To jsem minule po tento okolo. Samotný rozsah zkázy v dálce je téměř dechberoucí. Na neštěstí tvoje pozice nezávislého pozorovatele nevydržela moc dlouho. Hey! Mají jednu raketu obranýho drona, obyčejného, OK. A beam drona, OK. Teoreticky mi neprostřelí vůbec. A raketu zničí dron, takže... Jop. Leda mi zničí můj dron, což je velmi reálné, protože už se nám to stalo. Za kapitána na život položím. To je chvályhodné, ale nedělej to. Co vylepšíme? Přemýšlejte, co vylepšíme, já si jdu odskočit. Tak, tady máme nějaké návrhy.
Dveře a léčení, co třeba cloak, dveře na trojku, kamery na dvojku, motory na čtyřku, na to nemáme, nebo? Když dáme motory na čtyřku, musíme koupit tohle. No a ještě energii si připočítej, jo? Takže schválně. 50, 75, 105, no máme, ok, dobrý, tak v pohodě. S těma drone partama není moc potíž na konci vlastně, protože vy tam dostanete docela boost od těch různých spojenců, že jo, od té federace a od těch opraven a tak dále. Tak jo, jdeme s... On už tam bude, nebo tam ještě nebude? Tam ještě nebude, co? No to je jedno, já tam jdu rovnou. Ech, to jsem mohl mít taky. Třikrát dokonce. Stej machruje. Proč mám tolik té energie? Jo, dron, okej. Okay. Hodíme mu tam raketu do začátku, co? Tohle beam, to je jasný. To jsou rakety nějaký hnusný. To je EMP Parchant. A to je laser. On má všechny zbraně typy. Já myslím, že má vždycky jenom rakety. On má všechny typy zbraní. Typuješ to na maximálně 4 kola? Ty mi nějak fandíš, ty bláho. Co chceme vyřazovat jako první? Chceme ničit ty zbraně? Ty rakety jsou největší zlo. To ostatní relativně přežiju. Tohle přežiju úplně asi v klidu. Tohle hnus, ale OK. Tohle hnus, ale rakety jsou největší zlo. Cloak a zbraně. Jo, cloak, to je taky pravda. Jole, chcípni ty svině. Tam už nikdo nemůže jít, ne, do toho. Ty musí projít. Jo, chcípni hajzle. Co když mu zabiju veškerou posádku? Piu, piu, piu. Ha, ty šmejdi. Opravili to. To opravujou tři? Jste teda svinuchy, ale... Nebo hasej tam. Takže teď musíme jít za nima na základnu, co? Pro nás je velkou loď a zjistí, že je těžce poškozená z předchozího boje. Senzor kazí, že přesměrovala značné množství energie do svých dronů. Připrav se na boj. A kde mají řízení dronů, tamhle? OK, zapneme drona, děkuji. A raketu hodíme hnedka na to řízení dronů. Hej, on má zase rakety, to je svinucha. What? Ježiš, tady jsou ty nárazové vlny vlastně. Oh no! Útočí na nás. Byli jsme přepadení. Ne! Ne! Moje krásná loď. Moje krásná loď. Xiome, neumírej, běž se vyléčit. Naše štíty jsou totálně v háji. Musíme vyšet na raketu, jinak to nepůjde. Vyléčte se onem, děkuji. Ne, narazová vlna další. To je hnus. Ne, můj dron. To je svínka. Už vám tam hořím, šmejdi. Jenom to zamezilo tomu jeho obranýmu dronu, takže ty rakety dělají teďka víc paseky. Zubě. OK, cool. Ty to dáš, doktore. Vždycky tady musí být někdo, kdo to zakřikne. Kam letí? Sem letí. No, tak letím asi za ním, ne? Jdi do něj. Zničil? A jdeme nej. Jo. No prvé štít, no, musíme zničit. OK. Tak počkej, pojď ke zbraním, protože to je důležitější. Oni budou ničit tohle chvilku. U dalšího teleportoval, jo. OK, budeme bojovat na ošetřovně, to je v pořádku. Zniš teleport, oni budou furt chodit? Jakože pokud má to, co má tady jako posádku, tak je už bez posádky, ne? To radši zničím ty rakety, ty jsou nejhorší. No, ty mi tady dělají úplně neskutečnou paseku, jako. Lasery přežijeme. Já potřebuju hlavně uhasit ten oheň. Takže to uhasíme, ale takhle. Rázová vlna, co je rá? Oh, to jsou tyhle lasery, to jsem si nevšiml, okej. Okay. Jasně, že to jedno tam musí zbít. Vítězství! To je konec? Já myslím, že ještě bude jedna? Loď se jmenovala tak ale už.
S, po týdnu, ano. Skoro. Tak ale... Hej. Ten sobotní rán měl víc bodů než tohle. Nejvíc provedených úhybů. Pepík, 206 úhybů. Jo, a tohle je herní statistika tohle ranu. OK. 26 lodí poraženo, majáků 86, 1662 šrotů a na nejmu to 7 členů posádky. Achievementy. Hezké. Dobrá, tak to byla sranda. Tak jsme to dohráli. Jej.